Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude LPS škola. Teď si představíme nové žáky a novou školu. Jdeme na to. Třída 1. B. Ředitelna. Já jsem Daria, já jsem Petr. Takže ahoj děti, já jsem Martina a vítám vás poprvé ve škole a teď se pěkně představíme. Já jsem Tomáš. Ahoj Tomášku. Já jsem Martin. Ahoj Martinku. Já jsem Filip. Ahoj Filipku. Já jsem Adam. Ahoj Adámku. Já jsem Kája. Ahoj Kájo. Já jsem Aneška. Ahoj Aneško. Já jsem Klára. Ahoj Kláro. Já jsem Nikolka. Ahoj Nikolko. Já jsem Eliška. Ahoj Eliško. Tak, první hodinu máme matiku. Já vám rozdám papíry. Tak ještě vy. A teďka si přepište příklady na tabuli. Já si teďka sednu a přepisuji. Tady ty příklady si opište. Tak. Takže máte to všichni napsané? Ano. Ano. Tak jo, teďka si to zkontrolujeme. Co je? Můžu jít na záchod? Ano, a rychle se vrať. Ano. Tak jo. Tak, teďka vyvolám k tabuli třeba Kláru. Klárko, pojď. Vypočítej nám první příklad. 3 plus 3 je 6. Ano, můžeš si jít sednout. Tak. Teďka vyvolám Elišku. 1 minus 1 rovná se 0. Ano, můžeš si jít sednout. Teďka vyvolám třeba Adámka. 4 minus 1 rovná se 3. Ano. Tak, poslední příklad, tak bude Kája, ten ještě nebyl. 6 minus 3 rovná se 4. Ne. Tak 3. Ano, můžeš si jít sednout. Tak, děcinka za chvíli nám zazvoní a budete mít češtinu. Napíšeme si spolu ještě diktát a uvidíme, jestli ho oznámkujeme. Crrrr. Jejda, už nám zvoní. Tak, teďka se přichystejte na češtinu a já za chvilku přijdu. Ano, naschledanou. Crrrr. Holky a kluci už nám zvoní. Tak, máte na stole češtinu? Ano. Tak si napíšeme i diktátek. Ano. Tak jo, já vám rozdám papíry. Tak, máte všichni papíry? Ano! Tak jo, teď jdeme diktovat diktátek. Já si to jenom nachystám. Tak. A pilně poslouchejte. Táta má velkou pilu. Táta má velkou
Pilu. Máma peče maso. Máma peče maso. Tak, teďka mi odevzdejte papíry. Ano. Tak, teďka jste dopsali diktátek a asi za 5 minut nám zazvoní. No, tak si vytáhněte svačinky. Ano. Tak jo, a pak budete mít výtvarku, tak si nemusíte nic chystat. Ano. Crrrr. Jejda, už nám zvoní, tak děcínka, pěkně papejte a já už jdu. Naschledanou, naschledanou. Crrrr. Dobrý den. Dobrý den. Tak, dneska máme výtvarku, takže si něco namalujem. Tak, tady vám to nakreslím na tabulu. Asi zhruba tohle, tady máte ten papír a takovou lištičku si nakreslíme. Ano. Tak, já vám rozdám papíry. Tak jo, máte všichni papíry? Ano. Tak kreslite. Jsem zvědavý, kdo to bude mít první. Pane učiteli, já už to mám. To je teda pěkné. Tak jo, tak seď zatím a za chvilku to budou mít všichni. Tak pane učiteli, já už to mám taky. Tak jo, tak mě to pak přinesete. Já už taky. Už já to, taky. Už to skoro všichni mají. Tak, teďka jenom chvilku počkáme, než si to všichni domaluji. Už to máte všichni? Ano. Tak jo, tak mě to pojďte ukázat. No máte to moc pěkný. Tak jo, máš jedničku. Děkuju. Další. No, ty to máš taky moc pěkný. Ne. Tak jo. Tak, dostali jste všichni jedničku a za chvíli nám zazvoní. Ano. Tak jo. Trrr. Už nám zvoní, tak já už půjdu. Naschledanou, postavte se. Ano, naschledanou. Naschledanou. Takže dobrý den, já jsem vás přišla odvíst a půjdete domů. Ano, tak pojďte. Tak, děcínka, pojďte. Ano. Tak jo, tak. Ježiš, tady je Binčus. No tak mám na práci co dělat. Musím umýt zeme teďka. Ježiš, to je práce. Umytý zeme už mám. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, dejte like a mějte se krásně. Ahoj! Ahoj!